Už jsem tady zas. Dneska jsem si pro vás připravil speciální video. Odhalení rodiny. Často se mě ptáte, jestli jsme retardovaní úplně všichni. Jsme. Takže nejdřív chci představit mýho bráchu, tedy Metadona. To on mi nejvíc pomáhá s těma videama. Je to můj režisér, kameraman a střihač. A taky autor mých písniček. Jednou dokonce hrál naživo u brněnskýho Orloje. Prdel, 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 yeah, prdel. Některé písničky zpívá doma ve studiu. Co se týče mýho taťky. Taťka zpívá v metalové skupině Bast. Někdy si jen tak řve na poli. Někdy v kostele. A někdy i na pódiu. Někdy dokonce nahrává i s mým bráchou. Jako třeba tuhle písničku. A jako poslední představím mamku. Ta dělá těch věcí víc. Dokonce mi pomalovala pokoj. Ale nejlepší je její hudba. Takže doufám, že jsem odpověděl na vaši otázku. Tady vidíte, že je celá naše rodina úplně retardovaná. Stejně jako já. Aspoň teda podle některých z vás. Tak se mějte a ahoj!